dnešního webináře projektu SIPO vítám lektorky Silvu Peclinovskou a Terezu Kutovou. Dobrý podvečer. Dobrý večer. Vy obě se zabýváte výukou i didaktikou matematiky, zabýváte se také Heyneho metodou. Nějaké informace jsem našla na internetu, také natáčíte webináře. Řekněte něco víc, čemu se věnujete konkrétně, jakým projektům, na čem pracujete, Tereza Kutová? Třídní učitelkou v druhém trojročí, což jsou třídy 4., 5. a 6. Jak jste zmínila, věnuji se Heyneho metodě, ale nejen ve škole, ale také provázím učitele na různých dalších školách, kde se věnujeme nejen výuce matematiky, ale také, řekla bych, konstruktivistickému způsobu vyučování a poslední roky s velkým důrazem na responzivní výuku, respektive formativní hodnocení. Takže veškerá moje aktivita, činnost se točí okolo těchto pojmů. Tak jste tu určitě na velmi správném místě. Poprosím i Silvu Peclinovskou. Tak dobrý večer. Já tady kromě toho, že jsem lektorkou Heyneho metody, tak především učím na prvním stupni základní školy v Plané nad Lužnicí. A jsem zároveň také členkou Národního kabinetu pro předškolní a prvostupňové vzdělávání, které právě ve spolupráci s kabinetem matematiky vytvořilo nebo připravilo tenhle ten webinář. Tedy spolupracujete s Národním pedagogickým institutem České republiky i konkrétně projektem SIPO. Dneska se zaměříme na formativní hodnocení při výuce matematiky právě na prvním stupni. A proč vlastně hodnotit formativně? Kde jsou ty hlavní výhody? Poprosím Terezu Kutovou. Z mého úhlu pohledu, když děti provázíme formativnějiš od útlého věku, tak můžeme tak spolu utvářet jejich postoj dítěte k učení, k vědění a vůbec k poznávání, tak aby dítě zcela přirozeně přibíralo odpovědnost za to, co a jak se učí. Ostatně formativním hodnocením my jsme se v historii webinářů projektu SIPO zabývali. Mezi těmi dvěmi sty webináři určitě je můžete nalézt a podívat se na naše záznamy. A zeptám se, jestli také formativní hodnocení dělá nějaké problémy nebo kde jsou hlavní zádrhele při výuce. Proč třeba učitelé se zdráhají a formativně nehodnotí? Silva Peclinovská. Já si myslím, že úskalí může být právě to, že otázka formativního hodnocení je hodně široká a právě proto mnohdy pro učitele těžko uchopitelná. A tak se do souvislosti s formativním hodnocením v praxi dostávají mnohdy pouze nejrůznější techniky, které sami o sobě a jednorázově tak úplně nefungují. A za problém také považuji, že mnohdy vlastně i výborné pedagogické postupy začnou opravdu jako efektivně působit až po delší době. Až se žáci a vlastně učitel naučí takovým způsobem pracovat. A navíc mám pocit, že každá další třída, každý další žák přináší nové výzvy a pro učitele tak další hledání, jak výuku uchopit přesně na míru těm daným žákům. Já vím, že vy máte připravených hodně příkladů z praxe, tady už nebudu zdržovat, poprosím o nasdílení prezentace a za projekt si poděkuji, že jste si takto v podvečer udělali čas. Prosím, obrazovka a éter jsou vaše. Ještě jednou dobrý večer. Pokusíme se náš webinář udělat trochu interaktivní a proto se vám bude hodit papír a něco napsaní. A kromě toho, že bychom vám chtěli poděkovat, že jste se rozhodli večer trávit spolu s námi a s tématem formativního hodnocení nebo také responzivní výukou, bych vás chtěla i vyzvat, abyste co nejvíce využívali chat, například kdykoliv vás něco napadne, co byste chtěli dodat, a nebo sdílet své vlastní zkušenosti. A když tak dál tedy. Tak a co nás dnes čeká? Byste si mohli přečíst anotaci, která k vám šla už předtím, než webinář začal. A já bych ještě ráda k té anotaci dodala, že my bychom v tomto semináři rádi ukázali, jak pracujeme a přemýšlíme v naší praxi s formativním hodnocením. Možná to slovíčko hodnocení může být trochu zavádějící. Přesnější je dnes už více používaný název responzivní výuka. A celý tento přístup k výuce je pro mne cesta
jak učit děti být vlastníky svého učení. A jak už zmiňovala kolegyně, my jsme především učitelky z praxe. A protože téma formativního hodnocení považujeme za hodně obsáhlé a cestu učitele, jak uchopit svou výuku tak, aby dokázal efektivně začleňovat principy formativního hodnocení. Tato cestu považujeme za hodně dlouhou, možná i nekonečnou, protože je stále co rozvíjet. Naším cílem je podělit se s vámi, jak o své výuce přemýšlíme my. A máme pro vás proto připraveno několik videoukázek, na základě níž bychom vám chtěli ukázat na několik jevů, které považujeme, že jsou spjatý s formativním hodnocením. No a nyní bychom vás na úvod rádi požádali, jestli byste si na papír, který jste si měli připravit, napsali, co nyní považujete za svůj osobní cíl ve výuce, na co se teď zaměřujete, nebo byste se chtěli zaměřit, a co se snažíte u sebe rozvíjet. Pokud napíšete i tyto odpovědi do chatu, budeme rádi. Tak a já už vidím, že se tady objevuje například, že chcete pracovat s cílem, vidět aktivní a sledující žáky, spolupracující s vámi. Máte zájem o to, jak najít způsob, jak vzbudit zájem u žáků o učení, rozvíjet kompetence a gramotnosti, vést děti k samostatnosti a soběstačnosti, nebo také považujete za důležitý radost učení. Cíl je objevit dětech kladný vztah k matematice. A ještě tady vidím zlepšovat povědomí o tom, co se děje v hlavě dítěte. Takže my vám moc děkujeme za komentáře. A pojďme se podívat na první ukázku. Ještě než si první ukázku pustíme, tak bych vás ráda poprosila, abyste si vyřešili úlohu, kterou vidíte na svých obrazovkách. Jde o úlohu ze třetího ročníku. A kromě první otázky, kterou vidíte nad tabulkou 0,99, jsou tam ještě tři další podotázky. Tak dáme si tak zhruba minutku na vyřešení dané úlohy. Věřím, že na dané otázky jste si již odpověděli. A opět využijeme chat k tomu, abychom se vás zeptali, co by podle vás mohlo být cílem dané úlohy. Co by mohlo být hlavním cílem dané úlohy. Tak v chatu vidím, že celá řada z vás píše orientace ve stovkové tabulce, představivost, systém, jak sledovat čísla, ano, také procvičování sudých a lichých čísel, násobilka, orientace, představivost, také uvědomění si vztahu mezi čísly. Takže můžeme vidět, že cíl může být celá řada. To, jaký my si dáme cíl, tak od toho už se zásadním způsobem odvíjí naše práce, metoda, jakou s danou úlohou pracujeme a také reflexy, kterou využijeme při závěru řešení úlohy. Cíle, které jsem si stanovila já k této úloze, jsou takovéto. Hlavní cíl zní, žáci společně položí do tabulky 0,99 všechna sudá čísla, respektive násobky dvou. Ale zároveň jsem si jako takové dílčí cíle řešení dané úlohy dala žák v tabulce 0,99 popíše, jak jsou rozložená sudá a lichá čísla. Také to, jak jsou rozložená čísla násobilky 2 a 5 a také, že žák propojí dva pojmy, sudá čísla a násobky 2 a verbalizuje toto propojení. Zde je důležité z mého hlediska dodat, že tyto cíle jsou pro všechny žáky totožné. Vnímám, že je důležité, aby
všichni žáci měli stejný cíl, ale co se může lišit, je cesta, jak žáci daných cílů dosáhnou. Někdo potřebuje větší, někdo menší oporu, někdo pomůcek, spolužáka, průvodce nebo učitele. Je to hodně individuální, ale cíle se snažím mít vždy pro všechny žáky stejné. A nyní bych vám ráda ukázala to, jak jsme danou úlohu řešili my u nás ve třídě. Takže pustím 30 vteřinek videa. Podíváme se společně na to. Takže to byla krátká ukázka z našeho řešení dané úlohy. A mě by zajímalo, a prosím, abyste znovu využili chat, který máme k dispozici, čeho jste si všimli, jak jsme my úlohu v naší třídě řešili. Čeho jste si všimli? Čistě jenom popíšeme to, co bylo vidět. A už píšete, že máme velkou pomůcku, velká stovková tabulka, nepřítomnost učitele. Děti hledali násobky dvou nebo sudá čísla, učení hrou, učení se společně. Viděli jsme děti, co hodně přemýšlí, spolupráci kolektivu, diskuzi. Tak jo. Manipulaci, diskuzi. Děkujeme i za tohle vaše sdílení. A nyní nás čeká citát od Dylana Williama, velmi známého učitele a autora knihy Zavádění formativního hodnocení. Prosím, abyste si daný citát přečetli. Tak Dylan William tam píše o tom, že jsou činnosti, které ve výuce probíhají každých 6 až 10 sekund. A mě by teď zajímalo, jestli i v dané ukázce jste si všimli některých činností, které se v dané aktivitě objevovaly každých 6 až 10 sekund. A zase k tomu prosím využijte chat. Diskuze, komunikace, vidím tady pohyb, aktivní diskuze žáků, spolupráce, kooperace, vzájemná kontrola, píšete, pohyb, vzájemná kontrola a sebekontrola, vrstevnické učení, vzájemná zpětná vazba, sebeposuzování. Děkuji vám. Kromě toho všeho, co píšete, tak co ještě já tady vnímám jako hodně důležité, je to, že děti pracují samostatně. A to, když já jako učitel je nechám pracovat samostatně, tak je to pro mě cesta k tomu, jak budovat důvěru v jejich autonomii. A jestli si vzpomenete na to, co je pro mě formativní hodnocení, respektive responzivní výuka, tak to do velké míry právě mohu díky takovémuto způsobu vedení aktivit nebo hodin naplňovat. Nyní bychom si pustili zbytek videa a otázka, která bude následovat, zní: jak jsem v této úloze pracovala s cíly úlohy? Tak
Takže to je celé video, které jsem vám chtěla pustit. A nyní už by jsem se vás ráda zeptala, jestli jste si všimli, kdy při práci s danou úlohou zazněly cíle. A kdo je vyslovil? Tak a píšete shodně, že cíle zazněly z úst dětí. Že děti přišly na to, že sudá čísla jsou násobky dvou, že učitel je tam podporoval. Zazněl z úst dětí, děti. Učitel je jen pomocník při dospění k výsledku a dosažení cíle. Ano, tak odhalili jste to přesně tak, jaký byl můj záměr. Takže byly to děti, kteří vyslovili cíle, které jsem si na začátku řešení úlohy stanovila. A je zde důležité, aby zaznělo, že ne vždy je potřeba, aby cíle zazněly hned na začátku. Ve chvíli, kdybych jim dopředu řekla, co je cílem úlohy, tak bych jim stopla objevitelský proces. Oni by nemohli přijít na to, na co jsem chtěla, aby přišli na to, co by si mohli sami objevit. Když si naplánujeme výuku, stanovíme si cíle, metodu, jak těch cílů dosáhneme, zrealizujeme danou aktivitu, tak pak je potřeba se zamýšlet nad tím, co vlastně dělat dál, jaké další kroky nebo aktivity by měly následovat, aby učitel i žák zjistili, co se žák naučil. Co vás napadá? Co by teď bylo fajn, aby pokračovalo? Tak, píšete sčítat sudá a lichá čísla, kvíz čísly a jejich správné řešení, slovní úlohy, praktické slovní úlohy, také ověřit písemně, ústně, hledat na číselné ose, doplňovat číselnou řadu, exit ticket, sudá v daném intervalu, nechat si popsat žáky, co právě dělali a proč. Děti si zadávají úlohy mezi sebou. Takže je tady řada věcí, které lze použít. Je potřeba nějakým způsobem se podívat, sehnat důkaz, sebrat důkaz o učení žáka. Co kromě toho, co vy jste napsali, ještě třeba mě napadá, je vytvořit vlastní úlohu na dané téma, aby vypracovali tříbarevný test nebo samostatně vytvořili nějakou úlohu pro svého spolužáka, dokončit nedokončenou větu. Popřípadě, pokud si stanovím jiný cíl, můžu se ptát na reflexy od žáků směrem k učiteli. Takže vidíme, že je tady celkem klíčové, jaký cíl si stanovíme pro danou úlohu a jaké další kroky na konci při po reflexi nebo během reflexe, jaké další kroky budou následovat, abychom zjistili, kde žáci jsou, co se naučili a jak dál plánovat svou výuku. A já bych v tuto chvíli předala slovo Silvě, která už má pro vás připravenou druhou ukázku, kterou jsme si pro vás pro dnešní podvečer připravili. Tak, já mám tady pro vás připraveno další ukázku teda z vyučování, kde uvidíte jednu z možností, jak s chybnými řešeními žáků pracovat. Už i vy v těch předchozích komentářích v chatu jste psali o významu chyby a práce s chybou je nepochybně nedílnou součástí učení. A tady vlastně na této ukázce, kterou za chviličku uvidíte, tak této ukázce předcházelo, že nejprve žáci psali test, v němž měli zobrazenou krychlovou stavbu a měli zakreslit její plán. Krychlovou stavbu, se kterou pracovali, vidíte na pravé straně tohoto slajdu. A plán stavby vytvoříme tak, že do půdorysu stavby, která tady má čtvercový tvar, počtem puntíků vlastně zaznamenáváme, kolik krychlí stojí nad sebou. Takže žáci vyřešili takovýto test
A řešení já jsem si poté vybrala a hned v hodině jsem si je prošla a zakreslila na tabuli všechna řešení, která se u dětí objevila. A to jak to správné, tak i špatná řešení, aby o nich děti mohly dále diskutovat. Jinak na záznamu uvidíte žáky na konci prvního ročníku. Takže pojďme si pustit záznam. Který se vám zdá nejvíc? Pravško. Pojď mi děti tabule. Co se ti teda zdá nejvíc? Vyznačila se tak nějak z toho, co jste tady měli, tak tyhle řešení se nám objevily. Aha, tohle z toho. Já! A teď teda proč? Proč je to tak? Já vím! Páry. Já vím! Tam spadá to, že ona to stojí na jedním kostce. A nemůže to být takhle, to by totiž nebyly takhle, ale byly by takhle položený. Rozumíte to? Jo, jo! Takže to je tady to. Takže to jedný stojí tři. A kdyby je nahoru by bylo tohle. Tady to by bylo, že by tam nebyla ta žlutá. A tady to by leželo takhle. Rozumíte tomu? Jo! Co byste poradili tomu? Já bych ukazuju. Co byste poradili tomu teda? Kdo udělal tohle? Co byste poradili? Já tam ještě je. Vašíku. Co byste poradili? Já bych. Že já bych se ještě koukujeme na to. Na ty kosky, ty, co jsou nejdřív dole. Co jsou nejdřív dole? Neeeee! Já bych nevím! Že tam mám dát ještě jednu tečku. Já bych nevím! Ale co to je? Jak to máme vědět, že tam mám dát ještě jednu tečku, ale... Sáry, co jsi říkala? Jak to máme vědět, že tam máme dát tu jednu tečku ještě k tomu? Jo, jakože... Jak to máme vědět, když asi... Když jsme počítali asi to první podle, že jsme se vymazali a my jsme to jsme tam dali jenom dvě, jak máme, jak my tam máme teďka opravit, když jsme to odevzdali. Jasně, ale jo, jasně, jak se to má opravit. Takže Sáro, to byly ty tvoje vizičky, byly? No ty... Pojď to ukázat, to byly. Dvě byly to je. A jak to teda vzniklo ta chyba, Sáry? Protože já jsem vymazala tohle podlaží, že už jsem to jako počítala. A pak jsem počítala ty dvě, takže se mi to vyšlo jako dvě. Aha, a rozumíš tomu teďko, proč to měly být tři? Protože už vím, že se počítají tyhle všechny podlaží. Aha, tak super, tak asi to jenom se vám si opravila. Ale já to nemám. Tady je to jedno, tohle budeme vyhazovat, to neřeš. A co bychom poradili tomu? Já vím. Kdo tady udělal takhle podle? Co bychom poradili? Sofinko? To se to dá stejně jako Sára, že já to nechám bylo, aby jsem to pochopila, že jsem mám počítat všechny děti, ale jenom ty dvě, na čem to stojí. Aha, jenom ty postoji, aha, super, skvělý, dobře, Sáry. Že, když tady ty má čtyři, tak ať si spočítá, když tady jsou čtyři, na sobě, tak ať si to spočítá. Jo, ať si to spočítá. A když to nespočítá, a nejdu si jenom. Hele, to bude čtyři, i když tam jsou jenom tři. Musí si to spočítat. Jo, musí si spočítat, ale je tak rychlý. Je to pro vás úplně srozumitelný. Ale a Matýsku třeba dokázal, by si dělat někdo nakreslo tohle? Jo. Matý, co mu poradíme, aby to bylo správně? Viděl by si? A to není naše hodně častá chyba, že jo? Tak co poradíme? Aby to příště zvládlo. Tak Aničko, co poradíme? Že si to obkreslím. Aha, a co si jak obkreslí Ani? Že si postaví tuhle stávku a obkreslí tu krychle. Jo! Ale je to zase! Tak jsem vstala Ani,
souhlasíte s Sárou? Souhlasíte s ní, že by to mohlo pomoci? Rozumíte tomu, co vám chtějí říct? Nebo to potřebujete ukázat někdo? Rozumíme tomu? Jo? A ty? Jo, rozumíme. A teď vás poprosím, napište mi, když tak, jestli máte nějaké myšlenky, co vás k videu napadá, čeho jste si všimli, a zase prosím do chatu napište postřehy, jestli něco vás napadá. Tak, vidím tady, že píšete, že se vám líbí, jak děti reagovaly, že tak také pracujete, že tam proběhl nějaký aha moment, že galerie řešení, právě tato technika, kdy vystavíme všechny možnosti řešení, se může samozřejmě použít i ve třídě, kde k chybám nedošlo, takže můžeme s tím pracovat i tak, že nepoužíváme pouze chybná řešení naší třídy, ale třeba i typická řešení, které se objevují v rámci ročníku. Někdo tady píšete, že chyba je jeden z nejdůležitějších momentů v procesu učení. Uhum. A někdo tady ještě píše, že dotazem zda rozumí žák, se nedozvím, jestli ano nebo ne. A navrhujete tady používat třeba mazací tabulky, a aby vlastně děti napsali odpověď na konkrétní otázku. Musím říct, že mazací tabulky také občas používám, ale není to jediný způsob, jak se dozvědět, jestli děti rozuměly. A záměrně někdy pokládám pouze otázku na ně, máte pocit, že rozumíte? A je na nich, aby to zkusili vyhodnotit. Tady pracujeme s hodně malými nebo žáky mladšího školního věku, takže je to pro ně hodně náročné, ale to neznamená, že já tuto otázku nebudu pokládat, protože potomhle oni vlastně udělali jakýsi pretest, že si to zkusili, pak pracujeme s těma chybnýma i správným řešením a potom by mohl následovat právě další test, kterým by si ověřili, jestli tomu skutečně porozuměli, jak si myslí. Proč tím zase, když se jich jenom zeptám, rozumíte mi, co si o to myslíte, potřebujete se někdo na něco zeptat, tak přenáším tu zodpovědnost na ně a oni se musí zamyslet nad tím, jestli skutečně rozumí, zamýšlet se nad svým učením. Vlastně se snažím posouvat do takzvané metakognice přemýšlení o svém učení. Oni se to musí učit, oni to nejprve asi nebudou schopni úplně vyhodnotit, ale v tom následujícím testu si řeknu, aha, takže já jsem měl pocit, že jsem tomu rozuměl, ale asi tomu tak nebylo, protože když tady to zase mám dělat sám, tak si nejsem jistý. A to je právě na mě jako učiteli si s nima o tom povídat. V době, kdy jsem se tě ptal, měl jsi pocit, že rozumíš, nebo jsi se bál zeptat, nebo nevěděl jsi, jak položit otázku, co bys příště mohl udělat jinak, abys to zvládl. Takže úplně jednoznačně, ano, pro děti velice těžké sami vyhodnotit a odpověď na tu otázku, zda rozumí, většinou řeknou ano, rozumíme, ale právě s tím pak pracovat dál, a nebo dalším způsobem, třeba ty mazací tabulky nebo jiné techniky, ale doporučuji kombinovat, aby právě přibírali i zodpovědnost za své učení a právě už tu zmiňovanou autonomii, že si to i řídí to učení, sledují i to, jak se učí a pojmenovávají to. Tak, děkuji moc za komentáře v chatu. A já bych k tomu asi docela ráda dodala, že musím říct, že tuto techniku práce s chybou mám poměrně ráda a občas ji zarazuji. Samozřejmě zase ji nelze využívat pořád. A myslím si, že na této technice je velice dobré to, že s chybou pracujeme vlastně anonymně, což může být pro leckoho docela komfortní nebo komfortnější. I když se snažíme samozřejmě maximálně pracovat s klimatem třídy, chybu bereme jako přirozenou součást učení, tak stejně, když pracujeme s chybou, u níž není jasný autor, tak to může být leckomu příjemnější. A přímo tedy neřešíme, kdo chybu udělal, ale spíše, jak autorovi chyby pomoci. Tato činnost si myslím ale klade na žáky poměrně vysoké nároky, protože se musí vcítit do toho, jak řešitel nejspíše přemýšlel, v čem jeho chyba spočívá. A zároveň se také učí slovy formulovat návrhy, jak chybu opravit a příště se jí vyvarovat. Tím vlastně i ti, co už umějí tyto úlohy v pohodě řešit,
prohlubují dále své porozumění problému, navíc zlepšují i své komunikační dovednosti. A ti, co zatím řešit tyto úlohy neumí, dostávají ústy svých vrstevníků návody, jak si s překážkou ve svém porozumění poradit. Žáci se tak vlastně dozvídají hodně i o svém učení a probíhá tady hodně silně vrstevnické učení, které je mnohdy mnohem efektivnější, než kdybych já jako učitel se jim snažila vysvětlovat, jak vlastně se s tím pracovat je, nebo kde tu chybu udělali a jak ji opravit. A právě to se mi líbí tady a považuji to za důležité, že zde nositelem pravdy, vlastně tedy tím, kdo řekne, co je špatně nebo dobře, není učitel, ale sami žáci, oni to vyhodnocují. V diskuzi si vyjasňují, jak by správné řešení mělo vypadat a proč. A tady ta otázka, proč je, myslím si, hodně zásadní. Když se děti naučí pak spolu o problému diskutovat, což zase chce poměrně hodně času, aby se dokázali střídat o slovo, vzájemně si naslouchat, dokázali navazovat na své myšlenky, obhájit svůj názor, ale také přijmout, že se mýlili, což je pro některé děti velmi náročné, a změnit své původní přesvědčení. To všechno jsou hodně náročné věci, které potřebují čas, aby se děti v nich cvičily, a je to náročné nejen pro děti, ale pak poté se ta diskuze stane velmi silným prostředkem učení, které aktivizuje děti, kteří přebírají zodpovědnost za své učení a i si jej řídí. Učitel se pak stává v podstatě jen moderátorem diskuze, někdy vlastně jenom pozorovatelem. A sledování diskuze žáků mě jako učiteli umožňuje více porozumět myšlenkovým procesům žáků, diagnostikovat jejich možné překážky učení. Tady na snímku vidíme řešení, které jste vlastně viděli i v tom videozáznamu. A tady pod písmenem B je jedno z chybných řešení, které tam bylo diskutováno a které musím přiznat, že bych při opravování testu nejspíše vyhodnotila tak, že žák nejspíš zapomněl jednu tečku udělat. Aha, nebo jak píšete v chatu, že neumí, že se mu to nepodařilo napočítat do tří. A nebo že si krychle nad sebou špatně spočítal. A ten problém u dětí, kteří se k nesprávnému řešení zde přihlásili, byl však daleko hlubší. Souvisel s neporozuměním, zakreslováním plánu stave, protože dolní krychly stotožňovaly vlastně se čtverečkem, který zachycuje tvar půdorysu. Takže bez toho, aniž by o svých řešení mohli mluvit, bych nemohla jejich úvahy správně rozklíčovat. Neboli by, nedostali by teda správnou zpětnou vazbu a problém neporozumění by nejspíš se stále přetrvával. Tak my už jsme v podstatě na začátku, když jsme mluvili o tom, co je cílem našeho webináře, tak jsme naznačovali, jak téma formativního hodnocení je opravdu hodně široké a hodně obsáhlé. A proto jsme v rámci tohoto webináře chtěli poukázat jen na některé jevy, které formativní hodnocení provázejí. Zpočátku jsme teda zmínili práce s cíly a význam jejich promýšlení, s čím pak úzce souvisí poskytování zpětné vazby i sebehodnocení. Snažili jsme se také vyzdvihnout význam spolupodílení se žáka na vlastním učení a budování tak autonomie žáka v procesu učení a poznávání, a aby nebyl jen závislý na tom, co mu učitel či jiná autorita předloží, co mu vysvětlí a co mu vyhodnotí. A s tím samozřejmě souvisí i nepodceňování významu diskuze, vrstevnického učení a v neposlední řadě i často zmiňovaná práce s chybou. A střechou to všech těchto pojmů, které jsme tady zmínili a které bych chtěla vyzdvihnout, je vlastně, jak učitel pojímá svou roli, protože to všechno ovlivňuje pak všechny ty další procesy a jestli formativní, respektive responzivní výuka může být naplňována tak vlastně podle těch kritérií, jak by měla vypadat.
Chtěli jsme vám také nabídnout některé další publikace, do kterých můžete nahlédnout, abyste se dozvěděli o formativním hodnocení neboli responzivní výuce něco víc. Hned na úvod jsme si dovolili dát publikaci formativní hodnocení ve výuce od pana Karla Starého a Veroniky Laufkové a dále pak knihy, ze kterých jsme vycházeli a byly pro nás inspirativní do naší praxe. Zároveň možná někteří z vás znají pana Harryho Fletchera Wooda, který ve své knize, která byla přeložena do českého jazyka možná v půlce října, jestli se nemýlím, tak jsme si dovolili vybrat jeden z jeho citátů, který zní, když máme jasno v tom, co chceme, aby se žáci naučili, konfrontujeme sami sebe s důkazy, zdali tomu tak skutečně bylo. Otevírá se cesta ke zlepšování a pokoře. A Harry Fletcher Wood nemluví čistě jenom o dětech, ale také o nás, učitelích, průvodcích, že i u nás je důležité zlepšovat se a i pro nás cesta k pokoře má svůj velký význam. Tak na začátku webináře jste si zapsali nějaký záměr, se kterým nyní pracujete a na čem se teď chcete rozvíjet, nad čím přemýšlíte a v čem byste vlastně chtěli vaši výuku v dohledné době posunout. A proto nyní na úplný závěr bych se vás chtěla zeptat, jestli nám napíšete, co teda bude tím prvním krokem k naplnění vašeho záměru. Co byste třeba hned zítra chtěli udělat? A opět prosím o sdílení do chatu, jestli budete tak ochotný. Aha, a už tady vidím, že si dáváte od zítřka první cíl nebo prvním krokem od zítřka, že bude méně mluvit a více naslouchat. To se tady objevuje několikrát. Ponechat žákům dostatek prostoru, protože to považujete za důležité. A nechat vysvětlovat více děti. Aha. Abychom jim nenapovídali, jak tady někteří píšete. Skvělé. Tak já moc děkuji za ochotu a že i tak to s tímto způsobem jste s námi komunikovali. Doufám, že webinář vám přinesl nějaké nové myšlenky, podněty, protože samozřejmě celý téma formativního hodnocení nemohl obsáhnout. A zároveň bych vám popřála hodně spokojených žáků, se kterými budete zažívat příjemné chvíle. A já bych ještě ráda reagovala na dva podněty, které jsem v průběhu webináře viděla v chatu, a to je otázka, o jakou pomůcku se jedná. Takže jde o pomůcku, Montessori pomůcku, která je na velkém plátně, narysovaná stovková tabulka a vyrobené kartičky, které mají ještě na sobě čísla a některé specifické symboly. Určitě, když se podíváte na internet, tak tam přesnou podobu dané pomůcky uvidíte. A co tam ještě někdo z vás zmiňoval, že při větším počtu dětí ve třídě nelze takovýmto způsobem pracovat, tak jenom možná, protože to možná z videa nebylo tak úplně vidět, tak u mě ve třídě je 19 dětí, z toho, jak jsem zmiňovala na začátku, je to trojročí, tudíž je to jsou to smíšené třídy 4., 5. a 6. ročníku, takže ten počet není zas tak úplně malý a jenom možná podpora pro vás, pro všechny, kdo máte strach, že s větším kolektivem by to nešlo. Znám řadu učitelů, kteří opravdu po malinkých krůčcích principy formativního hodnocení, responzivní výuky ve své třídě uplatňují a daří se jim to skvěle. Takže za mě k
krásný zbytek večera, hodně radosti pro vaše žáky, ale i pro vás a krásný advent. Naschledanou.